Takže opět vás zdraví Marcellino u dalšího pokračování Resident Evil Village. Video předtím jsem utl, abych odzkoušel zapůjčenou webkameru. Když bych vysílal přes PC, tak není problém, ale pak jsem zjistil, že když to pichnu do Xboxu, on sice ví, že tam nějaká webkamera je, ale pak jsem se četl na internetu, že to musí mít na to streamování nějaký formát, který bohužel ta webka to nemá. Ale narazil jsem na víc problémů, jako osvětlení, kabel, díky tomu, že nesedím u klasického PC stolu, nebo prostě u stolu, na kterém máte nějaký monitor, na který prostě připojíte tu webkameru. Ale relativně by se to dalo obejít. Ale asi docházím k názoru, že to bude chtít opět nějakou krabičku, nějakou tu kartu střihovou, do kterého půjde z Xboxu ten obraz, z té krabičky do PC a pak přes OBS to prostě streamovat. Bohužel se v tom fakt nevyznám. No. Je to škoda, kdybych věděl nebo znal někoho, kdo by to mě líp vysvětlil. Asi by ten stream vypadal líp. Tím pádem bych mohl přidat tu webkameru přes PC, což by nebyl takový problém, to sežere všechny. Budu to muset nějak poladit, no. Budu se muset víc ptát, když já nemám žádné kamarády, kteří by streamovali. Je to škoda. No nic, budu tohle muset pořešit, takže potom, jak dohraju Resident Evil, zkusím dát nějakou hru na PC, kde připichnu tu webku, ať teda mám i nějaké videa s webkamerou, než tohle dopilu. A uvidím, jaká bude výplata. Možná, že bude výplata, zkusím koupit tu jednu střihovou kartu za těch 4 litry. Jestli to pomůže a pokud by to pomohlo, bylo by to super. Bohužel výplata je za pár dnů. Já rád hraju pořád. Takže jsme teďka v nějakém domečku. Tady nám hraje nějaké rádio, můžeme se tancovat. Necháme ho hrát, snad nám to Twitch uzná. No, když ne Twitch, tak snad tady YouTube. Tady máme nějakou krabičku. What? Wait, where's my gun? Super. Xbox nám tam hodil v synchronizaci mazec. Takže se nelekněte, to je jenom kolečko, znamená, že Xbox je ošahat. Co jde ještě oddělat? To je Mia. Is this a doll of Mia? On okrádá vlastní ženu.
Že by? Hergot. Jsem z té webkamery trošku zklamaný, no, si myslel, že už tady budu streamovat s webkou, sice v šeru. Jak to tam bylo? 05, 09. 11. Ne, 05, 29, 11. My nemáme žádné zbraně. Vzpomínka na můj čas s Ethanem. Ale tahle hrací skřínka už nehraje. Jak to, že nehraje? Tady je nějaká hrací skřínka. Tady. Počkat. Už to vidím. Tak bydle. Jsem se změnil. Tohle by tak nějak mohlo být.
No. To. Řekl, že to mám. Podle těch škrábanců bych řekl, že to je správně. Zavřete si ty dveře. Ty dveře musíte zavřít. Tady to kapkom nevychytal. Nevychytal. Jak mám projít kolem dveří, které nejdou zavřít? Rozstřílete. Rozsekat sekirkou. Jitne, nějak do nich kopni. Protože to je chyba. Naše šťastná rodina. Jednička. Nejlepší přítel Ross v celém širém světě. Dvojka. Tahle pohádka se jim moc líbí. Trojka. Pro nás nejdůležitější věc na světě. Čtverka. Svatební dar od babičky. Za páté důkaz Eatonovy věčné lásky ke mně. Takže to bude nějaké video. Super. Hudba nehraje, takže se vínečko popíjet nebude.
Takže to musíme najít nějaký zbylý film. Rozdýchat tu hrací skříňku. Získat něco, aby jsme se dostali tam přes ty zamklé dveře. Teď je otázka, co následuje za čím. Tak jo. Super, takhle jste se měli předtím otevřít ty dveře jedny, škaredé, dřevěné. Nevím, třeba by to chtěl najít nějaký nůž nebo nůžky. Abychom něco z té panenky mohli... No, ta hrací skřínka nehraje, ale proč? Ne, my to máme dobře. Něco jsme dostali. Otázka, k čemu to je? Jdeme k panence. No už nic nenapadá. Budeme si šťárat panence. Těhotná žena. Tam někdo stál. To mi nedělejte. Jo, jak jsem to četl. Takže nejlepší přítel roz v celém širém světě. Že by tohle. Pak tam je
Tahle pohádka, to je ono, to je pohádka. Dítě je nejdůležitější věc na světě. Ne, tak toto je svatební dár od babičky. Hergo, to se posune blbě. Takže znova. Pohádka je toto. Toto bude svatební dár. Já jsem to přehodil, ne? Babička je čtverka. Jsem se lekl. S tím jsem nepočítal. S tímhle tím. To mi dělají úplně schválně. Tady jsou nějaké panenky, ze které čumí. Jak psychopati. Drží se ještě za ruky snad. Úchylné panenky. Tam něco za mnou je. Já tam nejdu. Proč tam jdeš jít, ne? Nechoď tam, běž dom. Ale nůžky, to chci, ale. Co ze spodu? Ježiš, manku, te, já tam ty nůžky chci. Mám jít tady dolů, jako jo? Pomusím. No ano. Jste nemohli udělat jenom šmík, šmík, že? Telefon. Co s ním? Voláš? Jít nevolej. Volej. Pizzu aspoň nebo něco. Prosím vás, jednu sírovou. Pomoc! Ne, nic. Ani help me, ani mayday. Vždyť jsem tu pizzu ještě neobjednal. Už volej. Mia, what are you talking about? I love you both so much. I had to do it. Tady chybí zase nějaká panenka, miminko. Tam někdo šel.
Kurva. Tam nejdu, tam je tma, jako. Tam vy nic neuvidíte, to nemá smysl tam chodit. Není tady aspoň vypínač. No i ten si rožil. To se normálně dát panáka. On si rožil. Tak bych vám popisoval, co tam je. Takže půjdeme po schodech, dolů. Stěny jsou takové tak jak prostě staré, jdou vidět cihly, není tam žádná omítka, je tam tma, furt jdem po schodech dolů, přiblížím vám to aspoň takhle, abyste tu stěnu viděli, protože je tam strašná tma, tady nějaký popisek, je to tak, když jdete prostě do nějakého starého, vinného sklepa. Ano, pořád tma. A doufám, že na nás nic nebafne, protože bych se asi po... Jdeme pomalu, protože schody můžou být kluzké, jsou staré, vidíte, asi čupnu. Jsou to takové staré schody, kamenné, takže můžou klouzat, bylo by tam vlhko. Proto jdeme pomalu. Jsme skoro na posledním schodu, nohu jsme si nezlomili. Stěny jsou pořád škaredé, ukážu zblízka, protože vy tam prd vidíte, jako já. A došli jsme k nějaké studni. Stěny jsou ještě škaredší, dívejte zblízka, cihla, omítka, cihla. Tady nějaký svícen, ale zapálit nejde, aby jsme víc viděli. Tady se nám kolíbka kolíbá bez nikoho. Dojdu blíž, čupnu si, abyste viděli z boku. Jo. Zase svíčky, dělám detailní pohledy. Vydali jsme se do studny. Toto je studna, ano. Přiblížím vodu, je zelená, kalná. A tady jsou kousky nějaké panenky. Našli jsme náhodou nějaký klíč. Opět nějaká panenka. Více nedá chodit v tom, protože to je omezený prostor. Vylízáme ze studny.
A někdo nám rozkousal tu kolíbku. Jako plačící dítě v hrodové hře nepřináší nic, nic dobrého. To si nebudeme nalhávat. Tady je všude tmo. Proč? Aspoň pro vás mohli rušnout. Pro vás. Utíkej, no já nevím. A co tady jde teď? Někam vlez? Jsme špatně celou dobu. Jdeme špatně. Je všecko pozabírané. Já si myslím, že jdu špatně. Kde byla ta panenka? Kde byly ty dveře? Hledej pod mě něco, kde nevíš, kde to je. Já už nevím, kde jsou, já jsem se ztratil. Tady jsme byli. Jo, tady to není ono. Teďka musím najít někde. Máme mapu vlastně. Jo, my jsme kousek. Kousek od těch dveří. To nějaké na... Ko. To musím celou oběhnout. A nebo se to tam počkat. Jo, možná se to dá vzít tudyma. To ani nevím, že jsem tam jel, ale jsem si, že pojedem výtahem. Tak to jsem našel náhodou. Neptejte se jak, tady světlo. Jsem říkal, že plačící dítě nepřináší nic dobrého. To jsou jenom... A buď ani nechci vidět, co by se dělo. To se třeba dovím ještě. Tak
Tenhle čas jim povedla. To jako... To musím zhodnotit zpětně, že tohle bylo dobré. Ježíš Maria, Itne, co nás čeká? Toto si vůbec nepamatuju. Co tady bude? Oje. Můžu se schovat do skříně? Nemůžu. Musím uznat, že dneska mi neposlouchá žádná elektronika. Jako. Absolutně všecko proti mně. Se musím jít napít, protože tady posrkávám kafe a chce se mi na záchod. Já kafe dovedu pít 1-4 hodiny ve 6, tak já s tím nemám problém. No já se jako oficiálně přiznám, mě se z té skříně vůbec nechce vylézt ven jako. Zostaneme pěkně přes držku a už to vidím. Co kdyby jen přes držku. Já si myslím, že dostanu pěknou nakládačku. Když pochopím, co v té hře mám dělat. Proč si můžu lehnout pod postel? To je divné. To je fakt divné a já si to nepamatuju. Aha, už chápu. Někdo sem jde. Jít ne, tak se otoč pod tou postelí. Ježišu Mario. To je kokot. Musím pak i takhle. Je. Yeah. A já si myslím, že si někdo jde. O, tak dostaneme určitě přidržku. Jak jinak. Je tu tma. Buďte rádi, nic nevidíte. Aspoň jsem něče... Do prdele to říkám. Takže no to je ta postel.
Už víte, na co byla ta postel? No tohle. Teď jsme v prdeli. Teď to bude klouzat. Jít ne. Teď něco najdi. Ne? Já nevím co, ale někam musíš dojít. A já si nepamatuju tady v tom bludišti tu cestu. Bloudíme, bloudíme. Dělej! Běž! Fuj! To prdele toto. Tak ano, za tohle teda musím uznat. Ano, tady jsem se opravdu bál, že to nestihnu. A vůbec jsem si to... Když se někdo směje jak po fetu. Pak se nám tu svítí, aspoň se tam něco zase uvidíte. Ano, je to obraz, pěkný, že? Mají epileptický záchvat i panenky. Jako kývaj hlavou, že tam nemám chodit, nebo... Jo, mám asi najít, že tu v mrchu. Tady není, aha, oni kývou hlavou, že tam není. Tak si to myslíme.
půjdem pryč, ne? Nebylo tady ještě patro náhodou. Bylo. Ten vrchno bude na vrchu. Teď jsi směl rožnout jít, ne? Teď jsi směl rožnout, aby to viděli všichni, kam jdeš. Jdeme po schodech. Je to obložené dřevem, všechno. Tady jsou nějaké dveře. Asi jsme ji našli. Taky to řekl krásně, milované zasrané monstrum. No to, že jsme skoro mrtví, tak je to dobré, ještě furt. Jít ne, proč jsi pořádně nerušil? To zapálí ten barák. To možná bylo něco vidět. Jsou úplně v šoku. No, konec. Ende. No. Mě zabili panenky. Zkusím. Je to teďka lepší? S tím odepisováním to takový nezvyk. Teprve si zvykám. Ale děkuji za reakci aspoň. Super. A jo, řekl bych, že je to trošku lepší. Super, moc děkuju. Moc si toho vážím. A jo, je to lepší. Before my friends murder you!
bylo. Jo. Takže si jdeme první pro ně pro tu mrchu nahoru. Ty to zjistím tady. Ale jo, jde tam aspoň něco vidět. Není to úplně... Ale jo, není tam takový skok oproti mě. Jsme na těch schodech. Tak pojď, ty malá. Tady je. Pořádně to tam zhraš. Ale jít nepřeci tě nemůže zabít panenka. Nejde. Vole. Things right. What? Good. I need to get out of this place. Wait, it's a tampon. So that's who was behind all this? Jo, kombinace. Dnes jsme na světle, je to dobré. Něco uvidíme. Teď bych řekl, že možná na tom záznamu to jde víc vidět, tak teď co to hraju já. A je to sranda. Já jsem to hrál kdysi, ale jde vidět, že ta prodleva tam fakt má svůj efekt.
Jedna. Máme nabitu. 4. Jo, jsem se vrátil zpátky. Proč pak? Kde jsem to zmatkoval? Tady. Děkuji za odběr, moc si toho vážím. Strašně moc děkuju. Jo, tam byla... Teď jdem k bedně. Takže to potřebujeme. No jak se vybírá ta bedna? Tak se bude chtít. Dobře, vypnu ho, ten pomalý režim. To je opravdu ten chodice.
Oje, to bude chvilku trvat, než to tam najdu zase. Jo, jenomže jak se ten pomalý režim... Dobrá, beru to na vědomí. Spravím to do dalšího vysílání. Takže potřebujeme jít tamhle. Jsme byli. Asi jo, že? Jo, to nemám. Snažím se to překládat, každý ten text, co tu je. Pro ty, co neumí anglicky jako já. Když už jsem s tím začal. Takže co tady máme? 10. listopadu. Paní Duna je nyní adoptivní dcerou matky Mirandy. Za všechny ty roky jsem nikdy nebyl tak šťastný. Od dětství se vždy bála ostatních kvůli jizvě přes obličej. Po smrti rodičů se zamkla a mluvila jen s Angie, panenkou, která ji vyrobil její otec. Jsem navždy vděčný nekonečnému soucitu matky Mirandy. Ta matka Miranda bude zajímavá. Paní Dona se zdá být šťastná. Může to být moje představa, ale mám pocit, že její panenka Angie je ještě živější než předtím. Dneska ke mně přišla na zahradu a využila Angie, aby se mnou mluvila. Měli jsme moc pěkný rozhovor. Něco o přijetí daru moci od matky. listopadu. Paní Dona mi dala žluté květiny a řekla mi, abych je zasadil do zahrady. Zasadil jsem je před hrob slečny Klaudie. Nevím, jestli to bylo tou vůní květin, ale cítil jsem se lehce zamýšlený. Pak jsem jako ve snu uviděl svou zesnulou ženu. Zmínil jsem se o tom Doně a zdálo se, že je z toho nadšená. Řekla mi, abych šel zítra domů a viděl ji. Řekla, že můžu ještě jednou vidět svou rodinu. Nevím, co ti myslela, ale je tak laskavá. Zajímavé. Když to člověk někdy přečte, tak má z toho úplně jiný pocit z té hry. Tady to můžeme uložit, ale s tím se nám nechce. Bohužel, na tohle si nenajdeme
hele, hele studna. No, no, panenky. Nic nevisí. Ne. Tady ještě. Tak tlouštíku, co nám prodáš? Does this look familiar to you? Tam ještě něco budu určitě chybět k té panence. And buy it I will. Please do take a look at my new stock. Tam má co 760. 720. Fine, all finished. To hunger is to be alive. Let me see, anything else?
Good day, then. Máme tady druhý kousek. Já jsem to asi ještě neprodal. Já jsem prodal jenom ten kvér. Mám asi mám zatím všechno. Pay me no mind. Don't let up yet. Jo, jedno jsem měl. Securing goods is more important than anything. Příště. Chápu. You have an eye for quality. Thank you. Špekoune, že? Ten pupek, jak mu tam visí, to je katastrofa. Máme to ještě zamklé? Jo. Tak co nám tu opět píšou? Rány jsou těžké, už to dlouho nevydržím. Slyším, jak to venku šoupe. Sotva to škublo, když jsem to vystřelila. Mám pocit, že si to se mnou zahrává. To není vlk. Přesto nebudu ležet jako pes. Pokud se dostanu ke starému vodnímu mlýnu, mohu ho zastavit. Mohu tě ochránit. Je to tak blízko. Sakra, je mi tak zima. Moje nohy nebudou fungovat. Luisa, je mi moc líto. Prosím, odpust mi. Takže se máme dostat někam k vodnímu mlýnu. Tam by to asi šlo. Máme tady něco, tady nic není, můžeme jít dál.
Kde jsi, pejsku? Aliku. Musel jít na jí trefit. Super, trefil, no. Jít na rožní, ne? Na rožneš? Kašteš na nás, úplně. Jo, to jsme na začátku. Radši ty upíry, jak ty vlkodlaky teda. Kde jsme nebyli? Musím to teď vzít. Tady přes ty vrata si se mrknou tady. No, takže zpátky. Tady je zavřeno, takže to oběhnout někde tudy. Tady nic není. Jo, tady jsou někdy ty slepice, ale
Bylo další maso pro tlusťucha. To jsem furt tady, jako jde ten průchod. Ne, do třetice. Ještě nějaký klíč. Ne. Co říká ten klíč s těma houslema? Něco mi to říká. Pojďme. Tam musí být nějaký barák, který jsem... Toto je to pěkně už rozmrdané. Jako. Pojď, jdme. Tady je ještě jeden barák. Tady ne. Teď jsem nějak ztratil niť. Úplně jsem se tu zametal. Ta brána. Tady je to zavřené, tady je brána. Tak to. Tady jsem byl. Tady žádný průchod není. To je zavřený. To je úplně mimo. Proč? Proč jsem sem vlastně šel? Tady nic. Jsme byli. Tady nic není. Tady taky nic není. Ten kohout. Jsou ty debil. Prvá ta babka kořenářka. Nemusím jít jinam. Tak jít na mysli. Jo, tady je ten barák s tím kolem. A tak, jak to tam bylo psané, že tady se s tím dá něco dělat. Thank you.
lockpick. No, co dál? Dobrý, máme lepší zbraň. Ale nemůžu si vzpomenout ten barák. Možná to musí mít zpátky. Kterýma jsme přišli. Je to ono? Ne, to chce něco jiného. Dva, tři. Kde jsme byli? Jo. Taky. Taky. Dveře. Tady bych měl jít. Nahoru, nahoru. Kolem baráku. Takže. Tady mám. Tady nahoru. Takže to fukne tady. A vzít to tady doprava. Jo. Takhle. Tím pádem. Dojdu sem. Jo, ale ty nejdu otevřít. Musím vzít. Takhle. Je. Jako to je úplný mokor dneska. Mm-mm.
tady takhle, že? Na druhou stranu. Na druhou. Jsem říkal, že jsem. To je zajímavé. Tři čtvrtě hry si nepamatuji a kousky té hry, jak kdyby mě to píchlo do hlavy. Super. Mám pocit, tady píše, kde byl uložený ten klíč. Ale teď by mě strašně zajímalo, jaké používá chlapec heslo. A kde jsem ho mohl najít. Jo, tady je. 2709. 17. 2709. 7.9.17. A vždycky obráceně. Takhle. Trefa. Čemu to je? Jo, do tohohle. Super. Takže tohle jsme vybrali. Můžeme jít dál. Já mám pocit, že teď musím do ten hřbitov. Tady jsme byli. Kolik máme hodin? Málo, ještě za hodinu musím jít pryč. Tak to se někam dostaneme ještě. Tady nic není. Jo, teď se musím dostat zpátky na to.
Zkusím zejít na ten hřbitov. Ale nevím, jestli tam nebyly nahoru dveře zamčené zevnitř. To si nejsou jistý. Počkat. Klidu. Nevím. Prdele. Klidu, chlapče. Důchod. A mám pocit, že ten hřbitov si šlo tudyma. Ne, takovou uličku vedle. Ne, tady mi se nešlo. Tu zpátky, takže ještě o uličku. Jo, vlastně tady. Takhle do baráku. To proběhnout. Ne, to je zavřené zevnitř. Kde jsem nebyl. Ty jo. Takhle jsem dlouho nebloudil. Myslím, že musím zpátky. To je ten most. Hergot, proč nemůžu spustit tam ten most? To chce kliku? Feel free to peruse. This is all an investment, Ethan. Good day, then. Nic jich nemám.
Chlapče, chlapče. Co jsem tu přehlídl? Jestli to jsou ty kovové dveře. Ne, tady nic už nebylo. Potřebuji najít něco, čím můžu spustit ten padací most. A to... Toto. Super, no. Chybí ještě klíč. Divný. Tady nic není, to musí být něco. Chápu, že to tam nejde použít, ale co jiného?
Ne, tady jiná cesta už mě nevede. Takže tam to je. Tak pak nevím. To by mi zajímalo, kde jsem to přeskočil. Kde to být musí? To se... že jsme četli. Jo. To je ten ze z těch čtyř hradů. To bude hardcore. Tady taky, tady mám pocit, že to prošel všechno. Teda už opravdu
Opravdu nevím. Teďka se vrátíme tam. A tam to něco chce. Tam to chce něco vložit, to já nemám. Tam chce vložit kus nějaké desky. Tutovka. To je co za náčrtek? Jo, to je nějaká bedna. Jo, tu bednu nejde. Tam jde. Takže tam je to zbytečný. Takže buď doleva nebo vpravo jsem něco zapomněl. Jo, to kocuť výjdu. Takže mám tři směry. Vpravo, vlevo. Rovně nebo vpravo. Ano, že tady jsem byl už třikrát. Tak, toto je na prd. Já vás, slepice, vidím a slyším, ale hergot. Nebo že by byl úkol teďka vyzbírat ty bedny všechny. I to je možné, to už si nepamatuju. To je jasné, sem se nedostane.
To není možné přece. Už nevím. Do prdele. Kurva. Mám normálně okno. Ale tady to zavřené, to je zbytečné. Tady jsou dveře, na kterých jsem zapomněl. Ale ne, ty chceš co za klíč. Jsou to úplný vůl. Tak. To musím jít z druhé strany, podle mě. Tady dojdu od někud. To není o to. Hele, to je ta deska. Co potřebujeme?
takže se můžeme vrátit. A třeba nám to něco dá. Claudia. Kéž bys mi dala to, co potřebuji. Protože jsem jaksi ztratil stopu. A doufám, že tu stopu už najdu. Vždycky něco najdem. Aspoň něco. Počkat, nevracím se. S tebou jsem se nechtěl, kamarád. Musíme jít na tebe jinak. Trafil. Dobrý. On se kousl.
tak já si myslím, že tam bude něco užitečného. Toto bych se na to úplně vyprt. To je úplně na houby nějaký pohár. If it's just looking, window shop away. Jasný, ale mě nic teď. Selection. Till next we meet. Šest nábojů. Oh yes. A přitlač tu stěchu. Nic nedostanu. Vykoupeno. Tak, v Tesku. Právě jste vykoupili všechno, co se dalo koupit. Lékárnu na hlavu. Něco na léčení tam máš? Jo, za dva sice, ale... Till next we meet. Já pro dnešek strašně moc děkuju za podporu. Strašně se mi to líbilo. Děkuji za radu. A budu se těšit na další střetnutí tady na tomhle streamu. Myslím si, že už dneska asi vysílat nebudu. Já musím za chvilku odjet pryč. A pokud jo, tak bych se tady objevil až po 10. hodině. Takže Marcellino, zdraví hlavně tebe. A všechny, co se tu objeví, naživo nebo v offlineu. A přeju všem pěkný den. A já, jak se říká, zavřete oči, odcházím.